Dobrý den. Dneska se podíváme na přetlak, podtlak, vákuum. Ano. Tak, první, co si napíšeme, tak je určitě toto. Tlaku většímu, než je atmosférický, říkáme přetlak. K tomu používáme různá zařízení, jako je třeba hustilka, pumpička, nebo kompresor, a nebo i ventilátor. Kde všude je přetlak? V pneumatice, v míči, tady v těch tlakových lahvích, v člunu, v papinově hrnci. Měření přetlaku používáme manometry. To bych si určitě napsal. Ano, nejčastěji se s nimi setkáte, když si měříte třeba tlak v pneumatice, u kola nebo u automobilu. To byl přetlak a opakem přetlaku je podtlak. O podtlaku mluvíme, má-li plyn v nádobě tlak nižší než atmosférický. Nejnižší možný tlak má vákuum, má 0 paskalů. Takže když je asi pod 1000 hektopaskalů, tak už se bavíme pod ten podtlak. Zařízení pro dosažení podtlaku je třeba vývěva, kde vlastně vypumpujete ten vzduch tady z této nádoby. A hodně často se to využívá u vysavače. Využití podtlaku. Pětí zbrčka, vysávání, injekční stříkačka, kojení a třeba i tady čerpání vody z té pumpy. Zde jsou použité zdroje. No a my se podíváme na videa, která by nám mohla více vysvětlit, co to je vlastně přetlak, podtlak a vákuum. Tak, děkuji a podíváme se na druhé video. Toto video je o experimentech, tak se jdem na něj podívat. Krásně ukázaný podtlak.
boiling znamená, že se vaří. Děkuji za pozornost a přeji vám hezký den.